Jak jste zareagoval, když jste se od Agáty dozvěděl, že je těhotná, že budete mít dítě? Tak ona mi to říkala, když byla v salonu, myslím, někde. Volala mi to a já jsem byl šťastný, jako já jsem rád určitě. Vy už máte syna, takže máte určitě nějaké zkušenosti s rodičovstvím. Plánujete teď třeba, že byste se věnoval tomu dítěti třeba nějakým jiným způsobem právě z těch zkušeností, které už jste získal? Myslím, že ne, že to prostě je furt stejný, jak se věnovat o dítě. Jak vy třeba Agátě radíte, co v tom těhotenství dělat, nebo pokud jí vůbec radíte, co se týká životosprávy? Tak vůbec neradím. Jako. Se snaží, ale nemůže. Jako, rád bych něco poradil, ale to nejde. To, že třeba pracuje vám jako její, vaší přítelkyni a zároveň mamince vašeho dítěte, nevadí? Tak měla by to trošku omezit, určitě už pomaličku by se měla víc šetřit, ale tak zatím jí to baví, zatím je to její život, tak si myslím, že dokud jí to nevadí, tak ať pracuje. No. Agáta se přiznala, že občas si nějakou cigaretu dá, nebo i třeba vínko jednou za čas. Tolerujete to? Ne, netoleruju. Já jdu furt po krku prostě. Furt. Musí. Ne, nemusím. Furt prostě jí říkáme, nekouří, nepije, prostě nelíbí se mi to, ale samozřejmě je to zvyk. Jako, podle mě přestat kouřit úplně hned nejde, jako když je kouřák od malička, takže se to musí tolerovat. Tak teďko můj kluk ze mě udělal alkoholičku. Ne. Kuřačku asi tak od 2 let. Děkuju, lásko, moc hezky. Ne, tak jako. Jde ti to. Agáta se odvolává na to, že lékař třeba nějakou tu cigaretu občas povolí, když teda je žena, která předtím kouřila. Souhlasíte s tím? Jestli to říká lékař, tak souhlasím, samozřejmě. A vy sám teda? Ne. Rezolutně ne. Tak když to říká lékař, tak co řekne lékař, je pravda. Co se týká ještě nějaké životosprávy, vy sám Agátě třeba vyvařujete? Ne, Agáta vaří jako hodně, takže tam není vůbec třeba. Já musím říct, že mi dneska vařil večeři. Sám krevety. Tak pohřál jsem je teda na pánvice. Vy sám jste kuřák? Málo. Jenom takhle v baru. On začal kouřit, když začal chodit se mnou, protože řekl, že se mnou se nedá vydržet, to musí kouřit. A nelži. Málo kouřím. Dost. Málo. No. Jste rád, nebo jste pyšný na to, že právě vám se podařilo s Agátou vlastně počít miminko a mít s ní takhle rodinu? Já ti to přeloším, jestli tě baví, že jsi mě ulovil. Ne, tak mě tohle vůbec neřeším. Jako. To prostě tak bylo a je. Jestli mám být na to pyšný, tak to fakt asi ne. Tak v podstatě to byla asi taková náhoda, ne? Že se to stalo. Nebylo to úplně plánovaný. No plánovaný to určitě nebylo a... Nepopisuj to, ne, nebudu to popisovat. Prostě, ale tak já ji znal, ne? Vy už máte syna, přál byste si teda holčičku? Platí takový to pravidlo? Tak hlavně, ať je to zdraví, jestli to bude holka nebo kluk, tak je mi to úplně jedno. Požádáte třeba i Agátu o ruku ještě do těhotenství, nebo do toho porodu, řeknu. To je jenom naše soukromá tajemství, věc. To je tajemství. Ale může se to stát, nevylučujete to. To je naše soukromá věc. Je to soukromá věc. A může se stát cokoliv. Ale... Lásko. Ano. Kdybyste Agátě, nebo kdyby vás Agáta ve všem poslechla, jakou životosprávu byste jí naordinoval vy sám? Tak to sám nevím. Se nikdy nestane, viď, lásko. No. Nevím, to nad tím jsem nepřemýšlel. Do tvýho rozhovoru? Ne. Nevím, no, nepřemýšlel jsem nad tím. Žádíte na ní, když třeba chodí ještě takhle po party a je slavná? Ne. Myslím, nemám důvod. Kdybych chtěla, tak jako stejně to neovlivňu, takže žádlit nemám důvod. Děkuju.